Dědu jede taxík. Kleska. Akorát to má jinou barvu. Tak běžte pro dědu, šup. Jo. Máš tady taxík! Filipe, pojď na stránku. Mateš. Máš tady taxika, ale ten je placený od hodiny, tak koukej se na to jet. Máš to jak liasku, ale má to jinou barvu. Thank you.
trošku. Thank you.
No to je úplně, to je opravdu, když je loď, to je jiný svět. Je, no, je to o něčem jiným, než ty starbusový auta. No. No, ono pak takhle, když se stáhačem to skáče, no, ale no, to je jasný, tak, tak je to dobrý už. No. Můžete mi jednou mámnout, kde to, nebo nechcete mahat? Jo, jo, jo. Dobrý, no. A to by už. To nemusíš, ne? Nebo chceš? Tak, děda už se nám blíží s kamionem, se zvedá, jestli nás uvidí. Jak si to fotí? Běžte tam dědovi se fotí. Potřeba vás kutit z metra. Ale budeme tady za to vybírat prachy, ne? Ale, tak to se mi spojilo s námi, na opravdu.
Tak jo. Naschledanou.